No jo, Reňa je vůdce, no jo. Reňa je vůdce. Co? Neboj se, mě se neleknou, mě musí cítit. Cítí ze mě chlast a prchá. To je Arab, na něj se musí vykat, ne tykat. Čau, čau. Co? Až na 3. Pozor, klouže to. Jo? No nemohl, když jsem tam nebyl, ne? A to dáš ještě jednou. A úzel drží, jo, teda. Ale můžeš se jakoby odpadnit, víš? Holky se odpadnou. To je dobrý, já jsem Hele, odpadnila. holky se odpadnou furt, každý den, každý víčka. A to ještě jdou a... Ty jo, s nima, hele, Já vlastně teď si vymejím moc prožívat, jo? s nima já umírám, vole. Teď si vymejím, že to dělá. Ty jo, ještě věneš tady v tom. Jsi to neslyšel? Honzo, tak to máš teda zážitky teda tady. Ty vole, kolikrát jdeme a lidi v baráku jenom koutí hlavu, jak na ně řvu, oni jsou drzí. A my si přestaneme, víš? A on vždycky na nás ve. Nebo na koho? Na nějakou osobu. Ale na Ahonce Aha, ty už se taky probrali, ty dva? prý uklidili. Uklidili, jo? Uklidili. Vypadejte tam, že jo? Čau, děti. Hele, 2 děti se zbudily. Halo, uděj pápa. A čo nebahá? Tak dělej. Teď mávej, no, hurá! Oni budou tady v jízdárně, budete? Pejsek je tady, hele. Veď, pejsku, taky tě berem domů. Hele, Daňkové jdou. Hele, Daňkové jdou. Čau, Daňci. Jak bylo? V oboře jak bylo? Taky. Já běhal, jo. No jistě. A 1 pěkně na bublačkou jsem si je točil. No jistě. Kousek jsem poběžel, co se dalo po louce a po cestě jsem je bral po cestě. Až tady, když mi utekli, jak jsem to musel celý obět, viď?